Nás na oddělení spektroskopie Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Jehérovského se zabýváme zejména laboratorní astrochemií, dále potom materiálovou chemií a vývojem detekčních technik pro spektroskopii. Náš tým se zabývá například laboratorními experimenty, které mají za úkol zjistit, jakým způsobem se vyvíjelo prostředí na raných planetách v souvislosti s vlivem impaktu asteroidů. Dopady asteroidů právě hrály poměrně významnou úlohu v evoluci rané Země, ale pravděpodobně i Venuše, Marsu. Takže je to jedna z možností, jak najít odpověď na otázku, jak vznikl život na Zemi. Připravujeme experimenty, které využívají buďto laboratorní anebo výkonové lasery. Pomocí těch výkonových laserů nebo laboratorních laserů střílíme do směsí různých plynů, které představují svým složením ty rané atmosféry, a zkoumáme, jaké chemické látky vznikají právě účinky toho laserového plazmatu na ty simulované rané atmosféry. V současné době náš tým je v podstatě na světě jediný, který tímto systematickým způsobem používá ať už velké nebo malé laboratorní lasery právě k napodobení chemických účinků impaktu. Největší úspěch je bez pochyby účast na několika kosmických misích, ať už se jedná o misi kosmického teleskopu Ariel, který bude zkoumat právě stovky exoplanet, které nás nesmírně zajímaví tedy z hlediska našich experimentů. Ale je to i účast na misi českého CubeSatu Slavia, kde se zaměřujeme na pozorování meteorů z orbity. Budoucím cílem našeho týmu bude právě účast, anebo třeba i vedení kosmických misí.